Královéhradecká filharmonie připravila na měsíc listopad festival Hudební fórum Hradec Králové. Festival přináší díla soudobé světové orchestrální hudby a svým zaměřením je na naší hudební scéně unikátní. Letos je to po 18., kdy náš festival mapuje hudbu, která se hraje na těch nejlepších pódiích ve světě, v západní Evropě a v USA. Ten dramaturgický koncept byl modifikován po útoku na Ukrajinu, kdy sami účinkující nezřídka přišli s náměty, že chtějí nějak přizpůsobit program. Je to i na zahajovacím koncertu, kdy máme skladbu ukrajinského autora Hudební dar Kyjevu, ale nejen na zahajovacím koncertu, ten má téma jakéhosi boje nebo víry v to, že při zachování svornosti má demokracie naději na vítězství. Vůbec první skladbou letošního ročníku byl koncert pro orchestr ukrajinského skladatele Ivana Karabice s podtitulem Hudební dar Kyjevu. Tato skladba vznikla v roce 1980 až 81 k 1500. výročí založení Kyjeva. Na první koncert festivalu dorazil do Hradce Králové původem kanadský skladatel Sammy Mausa, který je autorem symfonie Concordia Svornost, která byla napsána k výročí založení Montrealu a do které se mohli diváci zaposlouchat během prvního festivalového koncertu. It's my first time in the city, my first time collaborating with this orchestra. I decided to come because I've been to the Czech Republic 20 years ago. It's the first time I come back since then. And when I saw the program, my first symphony, I thought I should try to find time to come and attend this concert. A takto zněla Concordia přímo v sále Hradecké filharmonie. Jelikož si festival klade za cíl představení světového hudebního dění současnosti, nezůstane jenom na starém kontinentu. Letos se koná již 18. ročník festivalu Hudební fórum a příznivcům této muziky nabídne v rozmezí od 3. do 24. listopadu celkem 4 koncerty. Téměř všechny skladby budou uvedeny v české premiéře.